Tak, vítám vás u podcastu 100 000 mil, dnešním hostem je David Vaš, my už jsme kousek nahráli, ale zjistili jsme, že jsme měli trochu technický problém, takže to musíme nahrát znova, tak jsem zvědavý, jestli se dozvím ještě něco novýho. David je běžec, trenér první třídy, maraton má v čase 2.23, půlmaraton 1.07 a vlastně je... Svým způsobem jako jedinečný v tom, že jezdí často do Keni do Afriky, byli v Etiopii trénovat. Uh, tak jak dlouho si celkem strávil v Keni? No, už to bude dohromady uh, dva roky svého života, uh, když se to sečte. První náštěva byla 2015, uh, tam jsem jel vlastně de facto na blind, víceméně jsem vůbec o, té, o, té, o tom městečku moc nevěděl. A pak jsem jezdil dvakrát na pět měsíců a pak jsem jezdil už stabilně na ty tři měsíce. Uh, ty jsi někde říkal, že tě vlastně nadchla knížka Běhání z Keniany. Mm -hmm. Že to byl vlastně ten důvod, proč si proč tam chtěl jet. Přesně tak, já jsem si tehdy tuhle knížku koupil, viděl jsem ji knihu peství, tak jsem si ji pořídil a jakoby, když jsem ji četl, tak mě fakt jako zaujalo. Jako já jsem úplně byl nadšený z toho, co tam ten pan Abraham Finn, uh, co tam jako zažil. A říkal jsem si, že bych tohle chtěl někdy taky zažít, ale tehdy jsem pracoval jako automechanik, Uh, tak nějak jsem uh, neměl peníze nebo prostředky na to, abych se tam vypravil. Víceméně jsem o té země vůbec nic nevěděl, protože vlastně dřív to nebylo jako dneska, že už máš o, o, tom, o Kenii jako informace, mm. uh, víš, kde tam bydle, co a jak. Já jsem tehdy fakt jako čerpal uh, fakt spíš jako ze zahraničních médií nebo jako z nějakých YouTube videí uh, a takhle, ale z Česka úplně moc ne. No. to nebylo jednoduché. Uh, ty jsi tam byl uh, jednou, tři měsíce, nebo vícekrát, byl jsi tam po třech měsících, jednou i po, nebo dvakrát po pěti měsících. Uh, jak dlouho ti trvá aklimatizace, když tam přijedeš? Jak dlouho ti trvá se přizpůsobit těm teplotám, uh, stravě? Uh, ještě řeknu, taková výhoda, výhoda té Keny je v tom, že uh, je na rovníku. a vychází a zapadá tam sluníčko furt stejně. Prostě 6 hodin východ, 6 hodin západ, stabilní klima. My, my, jsme tam většinou odjížděli, když jsem měl třeba poprvé, uh, tak jsem měl září a to začal u nás třeba podzim, takže já jsem vlastně plynule navázal, jako, že to klima se víceméně nezměnilo moc. Když to, když jsem začal jezdit v lednu, tak už jsem zase uměl prosinec, který byl jako chladnější, takže mi tam bylo jako dost vedro z začátku, jo, protože člověk tam přijede, najednou je tam furt uh, pěkný počasí, sluníčko a tady je zima, takže ten přechod Količku trval, ale největší jako adaptace je na tu nadmorskou výšku. Jo? A tam, tam je potřeba být opatrný. Já jsem tam párkrát pozval i svého trenéra, respektive jednou pozval jsem svého trenéra a kamarády. A tam to bylo krásně vidět, jak nemají zkušenosti s tou nadmorskou výškou, co to s nimi dělá. Já jsem prostě byl schopný se aklimatizovat velmi rychle, uh -huh. vzhledem ke své nějaké běžické historii s tou nadmorskou výškou, ale někteří ne. Takže je tam potřeba být opatrný. Zejména hobby, kdyby, kdyby tam jako vypravil, tak jako musí být trpělivý a jako počítat s tím, že tam bude fakt více jenom klusa třeba klidně od začátku. Hmm, hmm. Dokážeš uh, říct z pohledu člověka, který to prostředí velmi dobře zná, proč jsou Keniani tak dobrý? V čem, je, v čem je, ta jejich jako jedinečnost? že vyhrávají všechny ty vytrvalostní závody, jestli to je, jestli tam převažuje ta genetika, motivace. Určitě je tam ta mentalita celé, celé země vlastně. Jo. Ta země má jenom běh. Oni uh, sice milují fotbal, sledují ho, všude vidíš uh, všelijaké nějaké místnosti, kde sledují Premier League, ale fotbalisti nejsou. Jo. Takže oni, oni prostě ví moc dobře, že běhání je jejich uh, národní sport a a vlastně mají k tomu ty nejlepší podmínky, jak jsem říkal, že země na rovníku, vysoká nadmořská výška a samozřejmě nějakým způsobem jsou i geneticky vybavený, trošičku líp už jakoby od pradávna, že jo, prostě běhali všude možně a ty, když tam přijedeš, tak tě to jako nasáješ, jo, protože tam vidíš, jak ty děti běhají už od malička do škol, uh, oni se k tobě přidají, uh, ty skupiny, jo, uh, takže mají motivaci už od malička. No a když v tomhle tom jsou, do toho samozřejmě vidí ty své hrdiny, jak oni běhají ty maratony po celém světě a jsou slavní v celé zemi, no tak samozřejmě se to takhle jakoby furt opakuje a oni, oni jsou prostě dominantní. Ale musím říct, že už se to hodně mění, už se to začíná i vyrovnávat, jelikož spousta Evropanů už tam jako i bydlí, žije tam a už to není taková suverénní dominance, jako, jako to byla dřív. Myslím si, že se to změní hodně i teď. Ale asi předpokládám, že i ta genetika jich tam hraje jako roli, že, že vlastně jako v tom globálním hledisku ty Keniany je, vždycky budou jako, napřed, i když tam ten Evropan bude bydlet, tak ten jako když, se, když, se, když, se, podíváš to na somatotyp toho typického kenyana, tak se na ně podíváš a on má jako nohu, jak já, moji ruku, jo? že prostě lítko nemá žádný, je prostě extrémně hubený, šlachovitý takovej, a ty se tomu tomu tady těžko jako, asi vyrovnáš. Takže oni nějakou míru genetiky určitě mají v sobě, vyrostli v té narmozské vejce. To je taky jako velký rozdíl. Hmm. Jo, když se tam člověk narodí, tak je to taky něco jiného. A my jsme se narodili tady v Evropě a myslím si, že nemáme jako takovou motivaci jako oni. Oni prostě, já když se tam podívám a sleduju to, ty děti, jak tam žijou, tak hmm. oni vlastně jako nemají úplně budoucnost. Oni prostě. Jediný, co je může vytáhnout z té bídy, je prostě ten běh. A to se podle mě na tom hodně odráží. On, když se postaví na start, ten Kenyan dostane tu šanci, tak, tak ji chopí a podá úplně 110% jo, v tom závodě. Když to já, když se postavím na start, tak když nedoběhnu nebo se mi to nepodaří, nic se neděje. Ale ten Kenyan doslova bojuje o svůj život, více Asi. méně, a hlavně o zajištění své rodiny. Oni tam jsou úžasně uh, přátelští a dbají na rodinu. Jo. Takže oni, když vyhrajou závod, zajistí nejenom sebe, ale celou rodinu. Hmm. Potkal jsi se s Kipčogem? S Kipčogem jsem se potkal uh, dv, celkem, nebo vlastně několikrát a mám s ním i takovou funny, uh, funny story, protože um, tehdy Jirka Cidik, můj kamarád, se, který, se kterým jsme vlastně jako byli v Keni uh, několikrát, tak když jsme tam jeli, když on tam jel vlastně poprvé, já už jsem měl po třetí, Uh, tak byla úplná náhoda, my jsme prostě přistáli v Nairobi na letišti, uh, měli jsme pak vnitrostátní let vlastně z Nairobi do Eldoretu a sedíme v terminále a najednou tam prostě vidím naproti Kipchoge, jak si dává kafe a asi se zrovna vracel z nějakého předání cen, protože měl nějaký pohár v ruce, no a tak já říkám Čurdovi, hele Žurdo, to, to je a <laughs> on to je. Jakože vůbec jako neznám. Já říkám, no přece, jako prostě nejlepší maratonec, uh, světový běžec a to, tak jsme se s ním šli vyfotit. Uh, pak jsme nějak si nastoupili do letadla, on tam byl, tohle a přistáli jsme v Feldoretu a on na nás, jako za náma prostě přišel a říkal, že chcete hodit jako na Matatu Station, jako na nějakou, na tu zastávku autobusu. my říkáme, jako, že jo, že budeme hrozně rádi a uh, prostě jsme měli uvahu dva husinu z toho, že prostě nás povezete ten ten běžec. Takže tam na něj čekala vlastně manželka, uh, přijela za ním autem, my jsme tam nasedli, on nás teda odvezl, na on věděl prostě kam, kam chceme, že jo? protože jsme přijeli dva bílí prostě do, do Keny, tak asi jdeme běhat, takže se nás si vyptal, na jak dlouho, my jsme mu řekli, že tady pět měsíců, tak to úplně vyvalil v oči, jakože to jste teda hustý. Uh, no a pak jsme se rozloučili, pak jsme se potkali ještě na závodě, protože on vlastně je dost často nějakým hostem uh, nějakých těch uh, velkých závodů v Keni, No a úplná náhoda rok na to jsme jeli s čudou znova na tři měsíce a šli jsme na jiný terminál, protože tam jsou dvě společnosti, které vítají ty vnitrostátní lety, a on tam byl znova. A <laughs> prostě to už bylo fakt jako usměvný a on se on se, nás jako fakt, on se na nás jako vzpomněl, protože si to asi spojil, hmm. že jo. A tam už jsme se teda jenom jako pozdravili, my už jsme potom měli domluvený transport z uh, Eldoretu přímo potom, ale, ale bylo to takový zajímavý, že, uh, že si na nás vzpomněl a že my jsme se tam s ním vlastně dvakrát setkali, což je úplná náhoda hmm. prostě, že jako on mohl zrovna letět jindy nebo no, z jiného terminálu a my jsme se tam s ním potkali. A neběhali jste spolu? Ne, ne, ne. ne. On, hmm. jako on trénuje úplně jinde. On, on, žije v Kaptagatu, to je vlastně ještě, ještě o trošičku vejš. Já jsem tam kolem probíhal, uh, je to asi ve výšce 2800. A on tam má vlastně, svojí, svojí, vlastně svůj, svůj, vlastně tréninkový kemp, on takovou arénu, prostě, kde on jako trénuje. On úplně do toho itenu nejezdí, protože mm, on už má svoji skupinu. Jo. Tam, tam, je to hodně v té Keni i rozdělený, že ty elitní atleti, ty top sportovci, už málo kdy jako se přiřadí do těch skupin, co běhají vlastně v tom itenu, spíš už mají jako své soukromé skupiny. Hmm. A uh, je v Kipčok v Keni jako za hvězdu? obrovskou té... Je... Jakože vlastně na tom letišti, že, že si takhle chodí po terminálu, jakože tady, tady kdyby hmm. nějaká jako velká celebrita šla sama na letiště, tak se na ní prostě se sypou lidi o podpis fotku a tohle, tak jestli, jestli i ty Kenianí ho vnímají tímhle způsobem, anebo jestli tam je spíš nějaký jako... Ale je tam taková bariéra, no není to jako... Není to jako u nás, když tady vidíš prostě nějakou jako fakt globální hvězdu, po které se sápou ty novináři a lidi, že úplně šílí, to tady zase jako úplně ne, ale berou ho tam za hvězdu. Je tam všude, všude na billboardech, má spousta spoluprácí, je v televizi, je čestnej, ho vždycky na závodech, ale jako přijde mi, že on normálně jako je jeden z nich, jako je to takový, že tam je to vlastně víceméně u každého atleta, který se vrátí, jo, z nějakého velkého závodu, tak oni ho jako úplně neuznávají jako boha, že by jako úplně se s ním chtěli hned fotit a tohle. Prostě on tam jako zapadne a jako je zase normální a je on za to i rád, jo? že prostě tam nemá nějaký takovýhle ty šílený uh, paparaci a tohle. Uh, a on ještě jak je jako i skromnej, jo? Tak, tak, si myslím, že jako má dobrý život. No? Jako fakt, uh, na mě to jako zkrátka působilo tak, že samozřejmě sem tam se s ním někdo vyfotí, ale není to úplně, že by fakt jako tam po něm šli nebo hmm, jako, víš, hmm. čekali, až udělá nějakou jako botu, co se tady u nás třeba v Evropě děje. Tak to ne. A jsou obecně tak skromný keňani? Máš pocit, že to jako patří k těch nátuře? Já jsem jako zatím měl štěstí, že jsem narazil na fakt samý skromný lidi. Jo? Ale co mi kluci říkali, jako keňani, že samozřejmě s tou slávou se každý vypořádává různě. Jo? Jsou tam tací, kteří který to prostě ne, ne, neunesou. Jo? Prostě najednou oni se z nich vlastně ze dne, ze dne, na den nebo z jednoho závodu se z nich stanou milionáři, protože v Keni je život daleko levnější než v Evropě a spousta by z nich to třeba nedá. Jo? A můžou pak jako nějaký večírky, kordy jsou ještě blízko nějakému velkému městu, typicky Eldoret, Nairobi, tyhle velké města jako už jsou fakt vidět, že jsou hodně evropský nebo jako světový. Hmm a ten život je tam prostě jiný než v tom Itenu. Ten Iten je opravdu jako kouzelný v tom, že to je taková jako větší vesnice, kde, kde prostě si všichni přejou úspěch, jo, není tam nikdo, že by ti jako záviděl a nebo jako, že by potom, jako se cítíš si tam fakt bezpečně, hmm. jako, je to fakt jediný místo. Jinde, jako já jsem fakt v Nairobi byl a tam se necítíš dobře, hmm, jako. hmm. Jo. Jak vypadá běžný tréninkový den v Keni? V, v Keni. Uh, jako tam je hrozně hezký. Já jsem ještě, jak navážu třeba na to, jak jsi se ptal, v čem jsou ještě odlišný, jo? tak oni, oni, mají jakoby vlastně furt takový ten jejich režim, ten takzvaný jako, na no se to u nás říká, cirkadiální hodiny, že jim jako jedou, tak tam vlastně na to hezky najdeš, protože jak tam je ten rovník, furt stejně vychází, zapadá sluníčko, tak oni to mají takhle celoročně. Jo? To znamená, oni vstanou šest, dají si, dejme tomu, nějaký čaj, uh, pak jdou, pak jdou, na ten běh v 6.20, kde se všichni hromadně sejdou, odběhají trénink, když je nějaký lehčí, tak prostě je to jenom... Oni vlastně paradoxně ten tréninkový režim je tam furt stejný. Jo. Pondělí, středa, pátek jsou nějaký delší běhy, volný, 18 km, obvykle nějaká trasa. Tohle odběhnou, pak spolu ještě chvilku pokecají, jdou každý na snídani, na snídani se jdou si lehnout, odpočinou, jo, pak jdou si dělat oběd, případně jdou společně na oběd, Kolem 12. třeba, dejme tomu. Po obědě si jdou zase lehnout, jo, zase jdou spát, zbudí se třeba ve 4, ve 3, jdou si vyklusat opravdu volně, jakože fakt oni drží to, že chtějí regenerační běh, takže běhají klidně po 6 na kilách, po 6,30. A to jsou borci, co běhají 2,50 na Aha. kilách, že prostě a běhají takhle pomalu. No a po výklusu zase po většinou jdou ještě na benzínku nebo na nějaký takový jako místo, kde se hodně scházejí pokecají tam zase, oni jsou hodně jako, že jsou takový, jako furt spoví, hmm. povídají si spolu, jo. No, dají si večeři a jdou spát, tak třeba kolem devátý, desátý už zalehají, jo. Jediné, co mě tam trošku jako nesedělo, ta jejich večeře, oni jako hodně večeří pozdě, protože chtějí být jako, aby měli, aby měli jako energii ráno, jo. Takže oni hodně vydatně večeří relativně pozdě a já vždycky, jsem jako s nima jedl, tak jsem z toho byl jako, o, že jsem měl fakt plný břicho a těž, hmm. Těžko hmm. Se mi spalo. No a tohle vlastně je pondělí, středa, pátek a když je vlastně úterý, čtvrtek, kdy mají jako kvalitáky, tak ten režim je o trošičku posunutý, že jako ráno si dají tu snídani a jdou až tu kvalitu třeba v devět, jo, že se jako nasnídají. A buď to jedou jako na dráhu, anebo nebo mají jako fartek nějaký. A v neděli většinou brzo ráno to jsou schopní klidně jít i v půl šestý a jdou dlouhý běh. Jo, a ten je prostě třeba na dvě, tři hodiny, kdy běží jako souvisle a pak, pak regenerují a neděl vždycky volná. A ty, když jsi tam, tak tohle všechno absolvuješ s nima? Nebo si to uspůsobuješ nějak podle sebe? No, ty první roky jsem to jel s nima, protože jsem to chtěl poznat. A pak jsem usoudil, nebo jsem to na sobě pocítil, že jako jsem hodně přetažený, hmm. že prostě to nejde. Tak jsem, tak jsem jako docela zase měl štěstí, že jsem tam narazil na super lidi, narazil jsem tam asi na. Beci Sainu. To je a, jedna z nejlepších Kenianek, byla i v Americe uh, a má jako velmi kvalitní časy, myslím, že, že byla i pátá v Riu, teď se jistý, uh, desítka kolem 30 minut. No a já jsem vlastně zapadl do její skupiny, jo? že jsem mohl trénovat s nima a ona je jako fakt profesionálka a má jako slušný, slušný zázemí, hmm. tak mi vlastně jako umožnila trénovat s ní a bylo to jako fakt velmi obohacující, protože jako nahlídnou podpokličku jako fakt elitní atletky. A jo, jako bylo to takový, že člověk trénuje s holkama, ale ona je prostě na jiný úrovni, že jo? ona prostě byla schopná běžet půlmaraton třeba hodina 6, takže hmm. jako, že jsme mohli trénovat společně. Hmm. A pro mě to bylo jako daleko lepší, než trénovat prostě s klukama, Myslím. co mají půlmaraton jedna, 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 dva, prostě s těma se nedá trénovat, jako. Chápu no. Kolik tam naběháš týdně? Tohle měl vývoj. Já jsem uh, běhal třeba i 200 týdně, ale to bylo jenom, že jsem se honil za těma kilometrama. Mm. Uh, bylo to i spojené s nějakou výzvou, kterou jsme si v rámci svojí skup s mojí skupinou Team David dali, že jsme vlastně běhali za každý kilometr, jsme dávali jednu korunu na centrum Mazalka mm -hmm. u nás v Budějovicích. Takže já jsem tam měl takovou takovou motivaci naběhat tam ty kilometry, ale už to byla těžká hra. Už jsem jako to nedával a hrozilo zranění. A taky, že se tam pak v závěru zranil. Ale by ten nejčastější objem tam bylo těch 160 km. A co ta strava, jak se u knění? Protože to asi bude dost odlišný jako od toho našeho, od toho, na co člověk je zvyklý tady, tak nedělalo ti to problém jako při tréninku, že by se cítil slabý nebo něco. Nebo naopak třeba, že si zjistil, že vlastně ta strava je jako skromná a zároveň jako prospěšná pro to tělo na ten trénink. Já jsem narazil na to, tak si říkal, no, že to je prostě prospěšný. Samozřejmě z začátku těch prvních 14 dní mi trošku trvalo, než jsem si jako přehodil z toho evropského mikrobiomu na ten keňský. Takže samozřejmě tam jako docela slušně střílíš, oni, oni, si to dělají vždycky legraci. Uh, lot of backfire, my friend. Oni mají jako keňskou anglištinu, jo, takže mm -hmm. uh, se mi i přátelé pak smáli, když jsem se vrátil zpátky, že jsem se tam naučil jako keňskou angličtinu. Takže uh, s tímhle tam jako prostě se vypořádáváš, ale to je jenom jako chvilička, jo, pak si na to, pak si to jako sedne, ty se jako adaptuješ a fakt ti to jako úplně vyhovuje, jo, jako ne, já hlavně tam jako nemám nutkání úplně se dojídat nějakýma sladkostma, nebo víš, že mi to jako prostě vyhovovala ta strava, do toho máš tam samozřejmě manga, papáji, prostě všechno, všechno ze stromu, jo, nikdy žádný, žádný dovoz, prostě všechno si to oni vypěstujou, a tady u nás to taky jde, ale je to takový trošku těžší, jo, se tady jako na to adaptovat, nebo teda, já jsem zrovna třeba to řešil s, s pár nutričními terapeutama. tady ta možnost taky je, ale je to trošku o něčem jiným, jako je to trošku dražší a musíš si o tom víc zjišťovat, jo, musíš číst etikety a takhle, aby si jako, tam to řešit nemusíš, tam prostě jdeš fakt jako na trhy, nakoupíš si tam čerstvý špenát, cibuly, rajčata, jo, a jedeš prostě, uděláš si tam, fakt jako kvalitní plnohodnotnou stravu, koupíš si k tomu avokádo, rejži a jedeš. Hmm. A ta jejich strava, ten jejich způsob stravování ovlivnil nějak tvoje stravování tady, jako když jsi zvrátil, tak si, že, že, že jsi, že, nějaký jako jejich metody stravovací třeba aplikoval jako do svého režimu? Hmm, třeba to maso. Já jsem dřív, nechci že byl nějaký velký konzument masa, ale, ale byl jsem tak nějak zvyklý na jak jsem žil u rodičů, že jo, tak prostě se jede taková ta česká kuchyně, maso někdy i dvakrát denně, vlastně. ideálně každý den a tohle jsem si tam třeba jakoby odvykl a zjistil jsem vlastně, že to maso relativně těžko trávíme, samozřejmě super, jo, máš tam jako v tom minerály a tohle železo samozřejmě důležitý, ale uvědomil jsem si tam, jako, že se dá žít i trošičku spíš jako z té vegetariánské stravy. Ne, že bych na tyhle z ty režimy byl, jo. já nejsem takhle jako ortodoxní, že bych prostě řekl, že tohle je můj výživový směr, já se snažím mít od každého něco, hmm. ale trošičku jsem to omezil a třeba to maso mám dvakrát do týdne třeba, jo. takže to jsem si z toho jako odnesl a taková pestrost. Naučil jsem se tam i vařit, protože samozřejmě, jak seš tam dlouho, uh, tak si vaří sám a hodně, hodně tam jako se tyhle věci naučíš. No. Pestrost, jo. to já bych právě čekal možná, že, že tam jako budou dost točit jako stejný jídla. Uh, tak to já jsem trošku přeskočil do té Etiopie, no. tam, jako, tam, je tam, tam jako ta pestrost mě vlastně hodně dala, protože to máš pravdu, uh, v Keni je to furt dokola fazole, jenom na různý způsoby, buď to jsou to nějaký mungo fazole, nebo ty klasické fazole, uh, nějaký zelí, rejže, to ugali samozřejmě, ta kukuřičná mouka s vodou, tak to tam dělají. A ta Etiopie zase to je úplně opak. Tam jako oni fakt jsou rozmanitý chutě, hodně tam dávají koření, uh, jsou schopní si na tu placku uh, narvat jako mraky ingrediencí. Takže tam jako by mě to naučilo té pestrosti hodně. No. Hmm. Jak se liší regenerace? Protože tam asi jako tady, tady člověk zajde do sauny, zaplavat a tak dále. A tam, tam asi předpokládám, že hodně zpějí, si říkal. Hmm. Tak to asi je jako velká část regenerace. Dělají tam ještě něco jako vyloženě, že by, že by dělali nějaké regenerační jako uh, aktivity? Uh, nejvíc masáže, tam prostě frčí, Masáž. jako tam uh, de facto každý třetí atlet je masér, jo, takže. Uh, oni si tím přivydělávají, zejména ty Evropany mají rádi, takže my jsme si tam třeba oblíbili pár masérů, který nám doslova chodili jako až do domu, domů do toho našeho bydlí, přišel a týpek nás prostě namasíroval všechny. Hmm. No. Takže to je super a my jsme to měli velmi pravidelně, třeba dvakrát, třikrát do týdne. Uh, dvakrát byl jaký standard, někdy někdy jsme si dopřáli i víc a oni hlavně ty masáže jsou jako rozumní cenový relaci. Pro ně je to super, oni si tím vydělají, jsou nadšený. A pro tebe je to jako jednak podpora toho kenyana a máš hlavně kvalitní regeneraci, protože masáž je prostě fakt jako to nejvíc, co může být, zejména po nějakých těžkých tréninkách. Uh, my jsme se tam pak už vozili sebou, nebo já jsem se tam sebou vozil kalhoty, lymphodrenážní, uh, to když kenyani viděli, tak to chtěli hned taky, jo, protože oni jsou na tyhle technické vychytávky, pak jsem tam měl komplex, to je taková svalová elektrostimulace uh, na svaly, takže to taky se jim hrozně líbilo. A, takže jsem potom měl fakt jako frontu docela někdy na to. Ale jak říkám, no, základ je teda spánek, jak si řekl, tam jako na tom staví. A pak vlastně ty masáže. No. Hmm. Jako dneska už samozřejmě, když jsem tam byl třeba jakoby naposledy v tom roce 2021, tak už tam objevíš v tom Eldoretu i místa. Jo? Objevíš tam uh, fakt jako kvalitní resort, jako wellness. Jo? že tam máš fakt jako bazén, je tam hmm. sauna, je tam výřivka. Uh, takže i tyhle místa se tam dá jako objevit, ale už to samozřejmě trošičku pak leze do peněz. No. Hmm. Máš pocit, že tam uh, proniká evropský styl života, než, i, i tím, jak tam hodně těch Evropanů jezdí trénovat, takže že, že, že se to tam jako mění? Určitě. Já jakoby, uh, musím říct, že když jsem tam přijel poprvé, tak vlastně tam nebyla žádný supermarket, tam nebyl. Uh, bylo to tam úplně jiný. Jako já jsem tam tam to bylo vlastně rozdělený, Já nevím, jestli tam někdy byl v Keni. Byl jsem v Keni, ale ne v Itálii. Tam je to vlastně, že přijedeš z Eldoretu, projedeš tou branou a ještě než projedeš tou branou, tak ta horní část je hodně hotelová. Je tam několik rezortů, prostě, kde převážně jsou ubytovaní ty Evropané nebo nějaký bohatý Keniani, jo, který tam jezdí na dovolenou. Nebo prostě jsou to běžci třeba takhle. No a pak je ta spodní část a tam je klasický život. Jo. Tam prostě jsou farmáři a místní lidi, a když jsem tam já byl tehdy jako poprvé, tak jsem ještě zažil tu dobu, kdy to bylo jako rozdělený, že dole tam byly jenom prostě černý keňani a nahoře tam to bylo pro nás, pro bělochy. Jo? A ty, ty, my jako Evropani jsme jenom občas jížděli na ten běh, ale jako moc jsme se tam nepohybovali. Jo? Spíš jsme se měli zdržovat tam nahoře. Uh -huh. A musím říct, že každým rokem se to měnilo. Jo? Když jsem tam přijel další náštěvu, tak už jsem i já mohl být dole. A oni, uh, už se tam objevovalo víc a víc těch Evropanů, no a když jsem tam měl naposledy, no tak už tam bylo fakt jako mraky těch. Jo, takže a přibudou tam samozřejmě i ten supermarket, uh, indové tam hodně uh, jedou nějaký biznis, takže ty tam mají supermarkety, uh, přibyly tam i hazardní hry třeba, jo, tam přibyly prostě, že tam jsou takový, oni sledují jako virtuální fotbal, jo, a sází na to. A oni jsou, prostě jak ty Keniani nejsou tak vzdělaný, tak prostě to je jsou obětní verance a jako prostě tam fakt tohle frčí teď jako docela dost. No. I v tom hmm. je ten teda. Hmm. A život nějaký jako, e, ať už kultura, zábava a tak dále, jako je tam vůbec něco? Můžou se tam nějak realizovat jako jinak než tím běháním a vším vlastně, co s tím souvisí? No, je tam, je tam možnost sledování fotbalu, to je pro ně e, taková kultura, jdou na fotbal, se kouká na Premier League, to tam sledují, mají tam všichni tyhle placené kanály. A pak, tam, a pak tam je, že když jako do kina se dívá na nějaké ty velký maratony. Jo? Takže když my jsme třeba byli, ještě když teda Wilson Kipsang nebyl ještě dopingově stíhaný, tak jsme byli v jeho rezortu a přímo jsme uh, sledovali jeho závody. On prostě odjel a celá, celá vlastně vesnice se sjela na tohle místo a sleduješ prostě toho běžce a ty keňani tím žijou. To je prostě atmosféra, kdyby si byl někde na, na fotbalovém zápase, fakt to jako prožívají. No. Hmm. A ty už to jako načrtnul, že vlastně tam prostě to běhání životní styl. Jsou třeba ty děti jako vedený k tomu běhání už úplně jako od malička? Ž, že třeba prostě běhají do školy, nebo že, že, že už začínají běhat fakt jako v útlém věku? Já se tam vlastně seznámil s nejlepším kamarádem mým tam v Keni, Davidem Oloisou, který je typický Kenian, je to Masaj a má děti. Jo? A on mi sám říkal, že já ty děti uh, do toho sportu netlačím. Já je prostě jako dávám svobodu a až jim bude třeba 15 let, tak já je začnu směřovat. Jo? Takže do těch 15 let jim to doslova jako skoro i zakazují, aby jako běhali ty tréninky s těma, skupinama a tohle, ale samozřejmě oni, jak to vidí, tak oni jim to nemůžeš úplně zakázat. Hmm. Takže je to přesně, že oni běží uh, třeba do školy, tak se prostě přidají s tou aktovkou a běží s náma, jo. Ale fakt to není o tom, že by uh, jako už dělali nějaký strukturovaný tréninky nebo něco. Když už nějaký závody jsou, tak oni tam jdou, závodí si, ale jako fakt se na to netlačí a až kolem těch 15-14 let, dneska už se to samozřejmě posouvá, jo, dneska už i vidíš že 18 letý Keniani prostě už běhají tady a jsou dominantní v Evropě. Takže trošku se to posouvá, ale furt třeba můžu mluvit za, to, za toho Davida, který jakoby svoji rodinu prostě do toho, nebo ty své děti netlačí úplně. No. Hmm. Kolik bys si tam třeba vydělal na to živobytí? Je, jestli to je vlastně podobné jako třeba v tenise, kde prostě v první stovka na žebříčku jako si vydělá velmi slušně, ale od druhé stovky už to jde jako skopce a ve třetí stovce už máš smůlu, tak jestli, jestli, tam je vlastně taky jenom ta jako hodně úzká elita, nebo jestli prostě tím, že jsou to Keniani a že mají nějaké výsledky, tak, tak se jim ty spolupráce nebo ty sponsoringy domlouvají jako jednodušejíc. Uh, působilo to na mě tak, jako že je to samozřejmě úzká skupina, jako těch top atletů, kteří se tím jako živí a můžou si dovolit vlastně nějaký uh, supporty, třeba že si tam pozvou ty Keniany jiný, který pro ně běhají. ale tím, že ta Kenya vlastně tím žije, je to pro ní národní sport, tak oni organizují mnoho závodů a ty jsou docela štědře dotokovaný, jo? tam uh, ty velké nadnárodní společnosti, jako například Operátor Safari.com nebo nějaký banky, tak docela slušně dávají jako slušné peníze. Uh -huh. A uh, že když se tam ten závod pořádá, tak i ten člověk z nějaký okřový z nějaký chyše může si prostě zajistit. Jo? Takže jako těch závodů je tam dost, který jsou slušně dotovaný, ale přesně je tam problémem to, že jak je to taková docela úzká skupina, takže oni i ty elitní atleti, co už jako jezdí po světě, se na tyhle závody taky dostanou a pak samozřejmě vezmou ty peníze tak jako je vlastně Keněni berou trošku nám tady, že jo? Prostě my, když se postaví na, na závod nějakýho tady našeho českého závodu, mm -hmm. tak prostě přijdou keněni a všechno to se berou. Mm -hmm. viď? Takže něco takového, víceméně. Mm -hmm. Myslím, že má smysl, aby hobík, ale vyloženě myslím hobík, ty si někdy říkal, že se považuje za hobíka, ale já myslím, hobík fakt hobík jako člověk, který běhá třeba pět minut na kilometr. Mm -hmm že má pro něj smysl, aby jel třeba do Itenu trénovat? Hmm, tak jako trénovat úplně ne, ale nasát tu atmosféru určitě. Protože já bych tam fakt jako poslal spousta lidí, jo, protože jako, uh, my se tady máme fakt velmi dobře v té Evropě a tam si teprve uvědomíš, jak se tady vlastně dobře máme, jo. Ty jsi v té Keni byl, tak jsi tam i viděl, že ta chudoba je tam obrovská, je tam velký, velký nebezpečí, jo, tam jako když se něco stane, tak prostě tam fakt jako je velká kriminalita, že jo? takže fakt tam není úplně bezpečno. A ty, když se vždycky vrátíš do té naší Evropy, tak si uvědomíš, že se tady prostě máme dobře, že se o každého tady postarají. Jo? Tam, když někdo leží na ulici, nikdo mu nepomůže. Tam prostě tam je to krutý. Jako, takže vidíš ty děti. Jo? Vidíš ty děti, že jako tady u nás mají kvalitní vzdělání, mají uh, rodinný zázemí, uh, Jo, jako Tam vlastně ne, tam prostě ty děti nemají moc velkou budoucnost, pokud se teda nebo věna na tom běhu, nebo takhle. Těch možností tam není tolik a tam si to teprve uvědomíš. Hmm. Takže z tohohle pohledu bych tam jako jakýkoliv běžce, i běžního člověka poslal do nějaké té chudší země, aby si jako uvědomil, jak my se tady vlastně máme dobře. Jo. Hmm. A co se týče tréninku, tak prostě musí být jenom opatrný, ale rozhodně ho to posune. Jo protože nasáje je takovou tu atmosféru. Myslím si, že si i ten běh víc oblíbí, protože je vlastně na tom největším místě, uh, tam, kde je ta taková meka běhání. Ale nejvíc. s ostatními asi asi moc nezaběhá. Ale jako odpoledne si zaběháš Než na těch výkusech, na těch výkusech no. si zaběháš s nějaké a oni jsou rádi. Oni tě provedou, oni tě fakt provedou místama, uh, o kterých si ty ani neznal, ani já, když jsem tam už jako strávil ty dva roky skoro života, tak jsem s nima objevil spoustu nových cestiček, takže jako Oni jsou rádi a běhají fakt pomalu, že i ten hobík si tam s může zabíhat. Tak je otázka, na kterou jsem se chtěl zeptat, jak vnímají Evropany tyky třeba zrovna v tom Itenu. Vím, že tam jako ve velkých městech často bývají jako různý podvodníci. Teď je ta Afrika docela známá, ale jako vyloženě v tom Itenu, v těch běžeckých oblastech, jak vnímají toho Evropana, jestli jsou k němu jako vstřícní, jestli ho trochu mají jako jako za hvězdu mm -hmm. jako Evropana, anebo jestli naopak třeba koukají skrz prsty a jestli tam je nějaký jako přirozený odstup. Zase, zase, je to o tom, i na koho narazíš. No. Když, uh, je pravdou, že prostě my jako bílí jsme tam prostě braní jako ty, co to mají jako, <coughs> jako, jako už jako daný. Prostě, jo. Takže uh, vždycky, když jsme mi třeba odjížděli, jo, tak prostě se za náma sešli a řekli, ale tady mi dej ten noťás, ty ho nepotřebuješ, si koupíš další. Tady mi dej ty kalhoty a tohle z toho, jo. My tady nemáme, ty to tam máš k dispozici furt, ale nevidí, jako, že taky musíš pracovat, jenom to máme jinak postavený, jo. A takže jako berou tě tam, o, jako, ale zase, zase si váží toho, že tam si. jo. Zejména v tom itenu, to na mě tak působilo, že byli rádi, že jsem tady, že já o té zemi hezky mluvím potom, jo. Do toho samozřejmě oni mají víc kšeftů potom, jo, protože my jim samozřejmě platíme trošičku odlišnější ceny od těch místních, takže já jsem se cítil jako v té Africe jako velmi bezpečně. Jo? Nemluvím o o Nairobi, ale jako, jináč jako si myslím, že nás tam jako berou velmi dobře a není to jako, že by nám nějak závěr. Naopak spíš se tě chtějí zeptat, jak, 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 se dostat do té Evropy, nebo jak, jo, jestli třeba nějaký ne, neznáš nějaký kontakty a tohle, takže hmm. takhle. Měl jsi tam nějaký vyloženě nepříjemný zážitek? já jsem si to všechno jako vyžral v té první keni. Já jsem to potom vlastně předal dál, že pak tam vlastně po Jirka Homoláč a další a další věžci začali jezdit. Takže já jsem si tam jako to vyžral fakt tu první náštěvu, protože jsem vlastně udělal tu zásadní chybu, že jsem uh, přistál v Nairobi a jel jsem Matatu vlastně tím autíčkem, uh, jejich sdílenýma, jsem jel až do Itenu, což je nějakých 700 kilometrů. Ale teď už se to lítá všechno vnitrostátně a je to lepší. Jo, ušetříš třeba, nebo teda je to dražší třeba o 300, ale ten komfort je prostě vlastně jinde. Najdeš prostě vlastně někde 10 hodin v autě, kde číhá velký nebezpečí. A já jsem právě v té první keni měl to, že jsem prostě vlastně přistál v Nairobi a šel jsem pěšky do centra z toho letiště, což je první zásadní chyba, ale já jsem jako tehdy to nějak neřešil. Hmm. Takže jsem šel prostě po poli a proti mně chodil nějaký dělníci Keniani a koukali na mě jak na vejra, co tam dělám, prostě jo, ale šel jsem šel jsem do centra, tam jsem si stopil to auto a já jsem to vlastně jako pojal ten první rok tak, že do toho i ten úvod vlastně budu cestovat, že naštívím ty národní parky, nějaký ty místa, co jsem si vytipoval v průvodci a že je prostě jako naštívím, hmm. no. Takhle jsem jel, no a takže první jak se zase mě potkal, teda tak bylo, že byla nějaká bloklá silnice, uh, tam bylo to jedno auto, to má ta tu hozený na bok a hořelo. A ten náš řidič, který tam prostě byl v tom autě, uh, říká, já to projedu. Jo, prostě, protože on na to vlastně byl hodzený na, jed, na jeden, jeden, pruh a vítr foukal do toho druhého pruhu, takže tam byl vlastně jenom takový oblak dýmu, ale asi se to dalo projet. Já jsem si hned nastražil jako foťák, Mám to ještě na hardisku někde, uh, On to fakt projel, úplně jsem cítil ten žár. Jo. No a samozřejmě zatím bylo hromada zraněných. Jo. Uh, a oni to tam, to funguje tak v týkeni, že hm, ty matatu jsou vlastně jako záchranky. Protože tam, než přijde záchranka, trvá hrozně dlouho, tak oni uh, vozí ty lidi do nemocnice. Jo. Jenomže on asi si věděl, že bude mít špinavý interiér od krve a tohle, tak to chtěl prostě project. No a stalo se to, že samozřejmě ty lidi, co tam byli, tak ho nepustili, začali s náma lomcovat, já tam seděl v tom autě, druhý den teprve v Keni, jo. Sedím tam, oni s náma lomcou, teď mu rozbili čelní sklo, protože mu chtěli jezdá, teď nadával, jo, tou kenskou uh, No a pak teda on zastavil, lidi vystoupili, já než jsem se s tou svojí krosnou dostal ven, tak už začali nakládat ty raněný, takže jsem viděl jako nějaký otevřený zlomeniny a prostě krvácení do hlavy. Takže to, tohle byla jako, jako nepříjemná, nepříjemná scéna. <laughs> uh, tohle z a uh, pak jsem teda nějak jako vyšel ven, tam je stopl nějaký další keňan a pokračoval jsem dál. Jo. Takže to byla jedna takováhle scéna a pak jsem měl ještě jednu. Uh, to už bylo, že jsem tam bydlel, myslím si, že už dva měsíce. Už jsem bydlel a uh, měl jsem že jsem vlastně jakoby z toho mýho ubytování jsem chodil jenom vo ulici vedle, o, vlastně ke kamarádu na večeři, jo. No a prostě nějak se tam stalo, že já jsem to blbě zavřel a šel jsem na tu večeři a přišel jsem po večeři a tam najednou prostě odevřený dveře do kořán a prostě kompletně vyházený věci, prostě nic tam nebylo, jenom cápoty toho pachatele asi, jo. No a teď se to tam prostě jako řešilo, kdo mi to vykradl prostě a… A co ti ukradli? No, vlastně jako ukradli mi uh, peníze, co jsem tam měl schovaný, uh, pak nějaký kre nějakou kreditní kartu, protože jsem tam měl, samozřejmě to peněžence. No a pak tam přišel ten detektiv a řešilo se to, jo. A ono to bylo takový ještě jako zajímavý v tom, že já jsem ty peníze měl schovaný, jo. jakože to nebylo, že bych je měl prostě jen tak někde položený. Jsem je měl schovaný a viděl to pár lidí, jo. Respektive viděl ten ten David. A ten to mohl říct dál, takže jako oni obvinili všechny tyhle moje kamarády, protože já jsem je znal třeba chviličku, jo, tři, třeba těch šest týdnů hmm. a oni je všechny obvinili a oni to tam neřeší prostě. No, normálně nekompromisně zavřeli je do vězení prostě všechny. Jo. Všechny ty moje kamarádi šli sedět uh, do toho iténu vlastně do vězení a řekli, že jakoby nepustíme vás ven, dokud prostě se to nevyřeší. Jo. Takže prostě uh, ten jeden, on byl jako fakt elitní atlet, tak to prostě zapadil, jeho kauci, a šli ven. Hmm. Já jsem se jim pak za to samozřejmě hrozně omlouval, protože jsem se cítil jako hrozně špatně, protože jsem říkal, já vůbec jako nemám úplně zoufalý situace. A prostě mě vzali skoro všechny peníze a já jsem jako nevěděl, kdo to je, že jo? Hmm. prostě co jsou zať. A teď, jako, jestli to fakt udělali nebo neudělali, já jsem vůbec nevěděl, takže jsem jim pak jako řekl, hned jak se vrátím domů, já vám to prostě pošlu zpátky jo? a bude to v pohodě. No. A po ještě ona ti zaplatila něco? Uh, ne, ne. Já jsem, to, já, jsem to, vlastně nikdy jako ani nehlásil, protože uh, tam mi ty Keniani potom vlastně jako nalítli do toho mého bytu a vlastně zničili všechny důkazy, jo. takže tam vlastně jako by se to nedalo nějak jako, možná, možná jo, kdybych to jako, ale já jsem prostě nějak jako tehdy neřešil, byl jsem rád, že to je za mnou, že jsem hlavně zdravý, hmm, že mi nic hmm. není a vlastně prostě jsem to pustil. Hmm. No. Dokážete ještě Keniani čím překvapit? No, já vlastně, když jsem byl naposledy, 2021, tak to jsem tam vzal svoji nastávající manželku uh -huh. a její kamarády. A musím říct, že teda je úžasný, jaká jako, jako keňa má rozmanitost, jaká je tam příroda. Takže já jsem fakt jako, řekl jsem to vlastně jako zažil jenom z toho jednoho pohledu, jako běžce, uh -huh. že jsem byl prostě v tom Itenu a běhal jsem tam. Já jsem něco jako procestoval, ale ne tolik. A tady jsme to fakt vzali jako důkladně a musím říct, že jako ta příroda je tam úžasná. Ty zvířata, prostě my jsme pak byli v Masajmara Národním parku a to je prostě něco úžasného, takže jako tímhle mě potom jako ještě překvapila. Hmm, hmm. Co jsi vzal z Kéně do Česka? přenes si něco vlastně trvalo jako do svého tréninku? Třeba to, to, to mentální nastavení? do toho tréninku jsem si určitě jako donesl, uh, jako, že není cílem to tak rubat. Jo? Jako, já se s tím setkávám i ve své praxi jako trenéra, kdy spousta lidí se jako snaží jakoby, vyrovnávat těm elitním atletům, jo? Těm, těm profíkům. A tady Kenia mi ukázala, jako, že já jsem totiž tak, já když jsem do té jel poprvé, tak já jsem jakoby, žil v domění, že jako Keniani jenom běhají. Od rána do večera prostě jenom běhají. A já jsem vlastně jako přijel a zjistil jsem, že oni hlavně spí, jo? že mají jako prostě fakt důkladnou regeneraci a že si to jako odmakají, ale pak už jenom jako vyklusávají. Takže já jsem se fakt jako naučil uh, na tohle dbát, jako abych jako fakt uh, dbal nejdřív na tu regeneraci a samozřejmě trénink taky, ale jako tohle. Takže to mě naučila. Uh, pak určitě ten mindset, jako já mám, mám furt s tím trošku problém, že si jako málo v tom běhu věřím, jo? jako Tehdy jsem už měl na to běžet pod 1.5, určitě jsem na ten výkon měl, ale bohužel přišel covid a trošku se to všechno změnilo, takže já jsem to neměl vlastně kde prodat, protože prostě závody byly zrušený. Ale takže jakoby hodně jsem si z toho přinesl ten mindset, jako to věřit si, oni mě to naučili, jo, Myslím, že to, co říká Kipchoge, no human is limited, jako u spousty běžců je to takový jako hodně, jak bych to řekl, hodně těch top atletů jako s tím jako nesouzní úplně, že to je takový jako, taková věta, jako že moc namyšlená trošku, že hmm. si řekneš, jo, ale mě jako spousta dala a i já se snažím to těm lidem jako říkat, jo, i svým jako těm začínajícím běžcům, že ty dokážou, když se jako hecnou a trošku vystoupí z své komfortní zóny, tak dokážou fakt úžasné věci. A, na, a proto mě vlastně i baví ta práce toho trenéra, protože já teda nejsem trenér profesionální atletů, já jsem trenér primárně těch kondičních běžců. Hmm. A tam je to baví, protože ty ten progres vidíš. Jo? Vidíš prostě, jak ten člověk začíná, že sotva uběhne jeden oval na dráze 400 metrů a za půl roku je schopný odběhnout třeba půl maraton. Takže prostě to jsou skvělé příběhy, který tohle je prostě to. Takže to jsem si z té jako odnesl, že jako je v tvých silách, jako jenom, jenom v tvý hlavě, co si vlastně uh, pustíš. Hmm. Ty jsi mimo jiné spolu autorem filmu Běžci v Keni a Běžci v Etiopii. Mm -hmm. Ten druhý, vlastně Běžci v Etiopii, byl už takový jako filmařsky trochu jako lepší než ten první. Plánuješ něco dalšího? Třeba třeba jako ještě to posunout na nějakou další úroveň? Musím podotknout, že uh, tato filmová práce zejména, uh, jako je zejména na hrubu Jirky Cir Jirka uh -huh. Cyrgy. Čurda prostě udělal obrovskou práci a on se s ním vlastně do dneška živí. Jo? Jemu, to, jemu to vlastně odevřelo brány. Jo? Ten, zejména ten film Běžci v Etiopii byl takový tak střihačsky dobře udělaný, že, že fakt jako na to konto on začal jako dělat různé jiné projekty. Jo? Takže Uh, plánovali jsme s Jirkou, uh, že bychom jeli do Ugandy ještě, protože mm. samozřejmě tam všichni zaznamenali, Joshua Cheptege, že Cheptegei, že že prostě světovej to běžec, tak jsme plánovali do té katavarangy uh, se jet podívat, ale si život trošku to nalajnoval jinak, Čurda už má taky holku, já už jsem ženatej a přece jenom jako odpoutat se na tři měsíce, mm. jako ne, že by to jenom kvůli těm holkám, jako, jo, to ne. Jo, je to primárně spíš už jako, že já už jsem trošičku změnil i vnitřní nastavení. Já, když jsem tam měl poprvé do týkení, tak mi to bylo úplně jedno. Já jsem tam fakt jako jel hrozně salamisticky a uh, teď už mám trošku jako opatrný, jo, že už jako bych se do spoustu věcí jako nepouštěl jen tak, trošku jsem fakt Stáhneš. asi jo, těžko říct, jako jak je číslovka, že jo, ale prostě tak nějak jsem si jako už, víš, jako vidíš ty nástrahy, jako vidíš, co se tam fakt jako může stát, jo, prostě. Oni ty keněni prostě, když víš, jak řídí, jo, jsou prostě šílenci, jako. A teď jako ty si říkáš, ty, ty máš doma manželku, o, prostě budoucnu rodina třeba, tohle z toho přátelé, a teď tady jako prostě někde si dokazuješ něco, hmm. Takže jsem trošku jako změnil priority a a upřímně ani nevím, jestli mě to, jestli mě to jako láká zase někam jako něco objevovat. Spíš bych, když už tak, bych se na do té Takže se nechystáš teď v nejbližší uh, dobu? Jako do té Ugandy určitě ne. No to... myslím i do Keni, do Afriky. Možná, možná. Na nějaký vště. tréninkový kamp. Uh, Jako a... pánu, že letos, letos budu mít čistě, čistě, vlastně mám pánu čistě běžeckou přípravu. Já jsem teď dva roky dělal triatlon. Uh, takže teď čistě běžecká příprava a plánu jako na pražský maraton se dobře připravit. Chtěl bych zaběhnout uh, kvalitní výkon a konečně získat tu vytouženou zlatou, ne zlatou, jako medaily z mistrovství republiky, to je můj hmm. jako hlavní cíl, za kterým do tohoto závodu jdu. Takže k tomu chci jako podřídit tu přípravu, hmm. no a uvidíme, uvidíme jak to všechno bude ještě. Trénujete ještě Robert Štefko? Ne, Robert, uh, s Robertem jsem vlastně spolupracoval v roce 2019, a vlastně jsem s ním odjel celou sezónu, mm -hmm. pak ještě 2020 a po covidu uh, já jsem trošičku měl, jak bych to řekl, no prostě já myslím, že ten covid změnil spoustu lidí, jo, jako, já jsem si začal uvědomovat, že život není jenom oběhání, jo, je potřeba trošičku i něco jiného a já jsem jako začal pocitovat, že tomu běhu dávám hodně, ale můj třeba soukromý život trošičku šel stranou, jo, mm. takže já jsem si tam jako tohle uvědomil... Tehdy v tom covidu a s Robertem, i když jsem byl nadšený z jeho spolupráce, Robert je jako fakt famózní trenér, uh, jeho trénink mi seděl, tak, uh, tak jsem ho jako opustil a trénoval jsem se chvilku sám a pak jsem vlastně nastoupil na ten triatlon, protože jsem já jsem chtěl jako vlastně trénovat triatlon a zároveň běh, ale Robert s, s tím vlastně prostě jako nebyl. Jo. On je to primárně běžecký mm, trenér, jo. Mm. takže já když jsem mu řekl, chce na kolo na tři 4 hodiny, tak to on prostě tam nezapadá do toho konceptu, že logicky. Takže já jsem si tehdy jako stanovil, že ten covid a tohle to ten všechno, tak já říkám, uh, dám si na dráhu triatlonu a to jsem oslovil jako triatlonového trenéra. Hmm, k tomu se ještě dostaneme. Uh, rád vaříš, uh -huh. uh, říkal jsi, že jsi zvařil v té máš i na Instagramu nějaké recepty. Uh -huh. I, jíš zdravě? <laughs> no, nebo takhle, snažíš se jíst tak, aby to korespondovalo s tím běháním nebo nebo máš a to, jo, to spalování, to. Že, že můžeš jíst cokoliv a, hmm. a je ti to jedno. Moje strava je založená primárně na sacharidech, jsem jako závislá na sacharidech. Uh, myslím si, že jsem snad ve své kariéře běžecký neskoušel jako úplně vysadit uh, sacharidy a jet jenom prostě na nějaký nízkosacharový stravy, jako to hmm. dělají nějaký ty ultramaratonci a tohle já prostě to jídlo mám rád a nechci se v něm omezovat. Jo? Já jsem párkrát zkusil nějaké jako jídelníčky a tohle, ale vždycky jsem si najel na to, že prostě jim to, co mám, na co mám chuť, a tak nějak rozumně, no? od každého něco. Já jsem teda jako, mám moc rád sladkosti, tomu se asi jako nebráním úplně, ale je to všechno v nějaký rozumný míře. No? Takže když máš prostě nějaký velký výdej, Uh, tak hele, jako spousta věžců, já to vidím ve své skupině, jo. Spousta věžců uh, běhá proto, aby se mohlo najíst, jo. <laughs> takže uh, ne, že já bych byl takový, ale prostě tak nějak to tělo si to žádá, no. Hmm. Takže já prostě se jako v tomhle nějak neomezu. A s manželkou se fakt snažíme vařit. Manželka je mimochodem skvělá kuchařka, díky ní jsem zase objevil spousta nových jídel. Ona teď nám vaří na kempech, že jo, běžickým, takže zase uh, to, to nám bralo pejný obzory, jo. Takže já jsem takový spíš ten, že vařím furt dokola třeba těstoviny, špagety, jo. Hmm. taková ta prostě klasická běžecká strava a k tomu samozřejmě tousty, že jo, to je taková fakt jako výsada jenom běžců. No a a tak. No. Hmm. Nejsem úplně jako nějak, že bych se jako vyvařoval, jako typu, já nevím, že prostě, že bych tam jako dělal nějaký složitý, dá, dělám fakt hmm. extrémně jednoduchý, který jsou jako efektivní. Efekty, ano. Okay. <laughs> okay. A já už jsi zmínil, že, jsi, že děláš nebo dělal si triatlon poslední dva mm -hmm. roky. Dělal jsi, byl jsi i na Čechmenovi, mm -hmm. se nepletu. Dvakrát no. Dvakrát. Plánuješ v tom pokračovat jako jít, jako od toho běhu trochu jako vysměrem, směrem toho triatlonu jako i dál do budoucna? Je to, já jsem ten takový jako mezi já jako když jsem byl jako dítě, já si pamatuju, že jsem obděloval. Ironman, jako prostě tuhle vzdálenost, jsem to obdivoval, ale tak nějak jsem měl zažitý, že jako triatlon je sport prostě pro bohatý. Tak jsem to nějak jako viděl, protože ona, když se podíváš na ty kola, že jo, tak to je jak z jiné galaxie, mm. to jsou kola za 100 tisíce, ale máš do toho trošku jako pronikneš, tak se dá jako jezdit i na nějakých jiných kolech. A jak jsem pracoval nějakou dobu v TriXpertu, v Ježičském prodejně, tak tam jsem jako načichl trošku do toho triatlonu. A vícem jsem se jako o tom vzdělával trošku a hlavně ten šéf té firmy byl vášnivý triatlonista. A tehdy mi to kolo počil a já jsem si to jako vyzkoušel. A říkal jsem si, že půjdu tou cestou toho triatlonu, ale ne jako, že bych jako úplně zazdíl běh. To ne. Já ten běh furt mám jako tu největší vášeň a nikdy se toho nevzdám. Ale Cít začal jsem pocitovat a zlomilo se to ve mně právě v tom covidu a potom v té uh, Keni 2021, kdy já jsem začal už to tělo hodně přetěžovat, jakože už jsem cítil, že ta kilometráž už je na mě moc a já to potřebuji něčím kompenzovat. A už tehdy jsem jako plaval, občas jsem tam nějaký kolo a, a hrozně mi to jako vyhovovalo. Tak jsem si říkal, tyjo, tak pojďme to teda už zkusit, myslím si, že je ten nejvyšší čas, než jako to odsouvat někde na nějakou čtyřicítku nebo takhle. Teď bych mohl ještě něco jako dosáhnout sám sobě, jako jo, a docílit třeba té mety toho Ironmana ještě před tou čtyřicítkou. No a tak jsem si teda řekl, že to zkusím. Hmm. A já jsem takový typ, že když jako do toho jdu, tak do toho jdu naplno. Jako, takže, takže jsem hned chtěl mít toho nejlepšího trenéra samozřejmě triatlonu, takže jsem oslovil Tomáše Řenče, hmm. To je vlastně až jako taj nejlepší trenér. Více mě je vlastně sportovec, hlavně nejlepší, že jo, je to prostě fakt top triatlonista. A my jsme si s Tomášem hodně sedli. Jako fakt, je to super člověk a jeli jsme spolu na malorku, trénovali jsme a on mi ukázal tu krásu toho triatlonu. Jako fakt je, je to úžasný sport, ale jediný tamto negativum je ten čas, jako který tím strávíš, jo. Prostě oproti běžeckému tréninku, který když jdeš si zaběhá tak máš prostě za hodinku, hodinku a půl hotovo, někdy samozřejmě long run je delší, ale ten triatlon to je na hodiny, jo. Takže hmm. já jsem prostě byl schopný za den dát pět hodin. No jo, ale jako, když to ještě jako vrátím, já když jsem byl sám, tak jsem dělal běh na full time víceméně, chodil jsem do práce teda samozřejmě, ale jako bylo to moje hlavní vášení. Vlastně. Jo? Ale časově to bylo velmi pohoda. No, našel jsem si uh, holku, pak už jsme se vlastně jo, vzali a tohle začal jsem dělat triatlon, který je totálně opak. Jako, hmm. Takže uh, tak nějak jsem si jako uvědomil, že, že, to chci dělat furt, ale když jsem si to zase jako říkal, dva roky stačí, uh, zdolal jsem do Čekmena, pak jsem byl ještě ve Valchse, dva triatlony, takže jsem dal, myslím, že celkem čtyři půl Ironmany. A zjistil jsem si, jo, dobrý, mám na to. Dřív to pro mě bylo sci-fi, mimochodem, jako prostě 1,8 plavání, nebo 1,9 plavání, 90 kolo, pak ještě běže půl maraton. Absolutní sci jo. Takže teď je pro mě absolutní sci-fi ten Ironman, ale teď jsem si vlastně jakoby dokázal tímhle s tím, že jako to bude. Hmm. A mimochodem spousta, uh, spousta triatlonových nadšenců, nebo jako té špičky, mě bralo jako… Tehdy si pamatuju, když jsem startoval poprvé čechmena, tak jsem byl jako v novinách napsaný jako černý kuň závodu. Já úplně, když jsem to četl, tak jsem si řekl, no to znám, myslíte vážně, jak já můžu být černý kuň závodu? Jenomže oni zatím viděli ten můj osobák na půlmaraton, že jo? Hmm. Viděli prostě, hele, triatlonista, 1,7, 42, půlmaraton, tak ten poběží rychle, jo? jenomže ona je to úplně disciplína. Hmm. Prostě, kdo si to zkusil, tak ví, že jako běžet půlmaraton jako samotný, je úplně co jiného, když ho běžíš po kole. Hmm. Uh, takže tohle, dle mi jako to a zejména, jako říkám, no, ta kompenzace, dává mi to smysl prostě být všestranný, než jenom jednotvárně, jako, jo, takže tohle mi to jako vyhovovalo. Hmm. Hmm. To je <laughs> Ty jsi říkal, že jsi pracoval v té expertů. Hmm. si udělal předpokládám jako stovky, možná tisíce diagnostik. Ale počítal jsem to, nebo tak nějak jsem si to jako dal do kalkulačky, protože denně jsme dělali tak nějaký jako tři, čtyři diagnostiky, takže mi to vyšlo přes tisíce. Jako no. co, co je nejčastější problém u běžců? Že přeběhávají boty. To je jako, přeběhávají boty. No, jako, to, je, to je jako hodně, hodně častý, s kterými jsme se nás setkávali, uh, si ty běžci, jak bych to řekl, no. Uh, nechtějí nechtěj do toho jako investovat. Já to jako chápu, ta prostě jako za 4000, když začínáš. Ale uh, já jsem to všem těm lidem se snažil vysvětlovat a říkám to i, i, teď při svý trenerský praxi, že začátečník tu botu potřebuje ještě víc než ten pokročilejší, protože ten pokročilejší nebo výkonnostní už má zažitý nějaký stereotypy, ví jak běhat, a hmm. ale ten začínající o tom nemá ani páru. A většinou, když si koupí jako botu nevhodnou pro něj, tak mu jako jednak zkazí styl, a hlavně ho od toho běhu odradí, jo, takže já jsem jako se tam setkával s tím, že jsme museli těm lidem vlastně jako říci, že ta bota je pro ně jako výborná investice, protože u toho běhání vydrží a bude to bavit. Nehledně na to, že je to i motivace, trošku když si koupíš takhle drahou botu, tak uh, budeš o to víc běhat. Takže uh, nejčastěji jsem se setkal teda s tím, že lidi přeběhávají boty, no a pak jakože jako, když už jsem začal běhat dobře jo, a e, náš obchod jakoby vlastně v Budějovicích frčel, jakože jsme si tam s Kubou, s kolegou vlastně jako, e, udělali jméno, tak za náma ty lidi chodili. Ale do té doby hodně trvalo, že si jako lidi nedali říct, že jako třeba přišli až po roce a poděkovali. Jo, že, si, mm. že řekli, no my jsme tam udělali diagnostiku a my řekli, hm, tak děkujem, my si ale koupíme boty jinde. Jo, a koupili si jinde a zjistili, že to není ono, že, že jsme měli fakt jako pravdu, tak se teda jako vrátili a poděkovali a, a tohle. Jo, takže... Asi ten nejčastější je prostě, že jako lidi přeběhají boty. No. Hmm. Na jaký parametry by měl běžet koukat u těch bot? No, co se naopak přeceňuje třeba? Kdy tam těch parametrů je mraky, žeho, drop a, hmm. a pronace prostě a takovéhle různé jako věci. Tak ten začátečník, je vlastně vůbec neví, tak když by teda našel na tu diagnostiku, kde mu jako poradějí, tak na, na, co by měl koukat? Hmm. No, uh, měl by si samozřejmě o té značce aspoň něco zjistit, nebo takhle, měl by si říct, co je primárně jeho cílem. Jo? Takže když si řekl, můžeme si dát základní rozdělení, tak jestli se běhá půlmaratony nebo jestli se běhá traily, tak tam už je jako jasný rozdělení, jestli si prostě vybere terénní Jasne. nebo silniční. Že jo? Uh, ale nejčastěji ten začínající běžec by neměl volit žádnou tempovou nebo závodní botu. To je prostě pro něj to jako nevhodná bota, takže měl by stavět na tom, že si kupuje primárně objemovku. A pak už jenom je to na něm, buď to, jestli ho někdo natočí, nebo tohle, aby se aspoň zjistili, jestli tu pronaci má ona víceméně jako ten pronační došlap je jako, není tak častý, jo. My, my za tu praxi, co jsem tam pracoval, tak jsme se nejčastěji setkávali jako s neutrálkama, jo. Ale pak je potřeba to podpořit nějakou dobrou vložkou a spíš jako vyhledat, jako nebát se vyhledat si tu pomoc, jo. Dneska jako fakt uh, už to není jako to bylo dřív, dneska těch speciál, jak je dost a i trenéři si myslím už dneska jsou docela edukovaný v tom, což je super třeba, že co dělá ten Aleš Trzník, vlastně jak dělá ty kondiční trenéry, že je učí, tak tam je super, že vlastně takováhle škola je, protože dneska jako je hodně trenérů, jo, jako, a ne každý je v tomhle tom edukovaný a tady se to právě dobře jako naučí, že jo. Takže ona už se to i pouhým bokem dá zjistit, jakou tu botu by si měl mít, jo. Ale určitě ten, já se s tím setkávám, jo? že lidi si koupí botu, ale koupí si třeba závodku nebo tempovku. Přitom, jako proč, prostě vlastně, si vlastně tím něčí styl, tak prostě koupit si ty objemovku. Takže univerzálku prostě kupovat, no, tak bych to Aha. zakončil. A to, to by v roce 2011, jestli se nepletu, kdy si mimochodem zaběh první maraton za nějakých hmm. tři 57 let, no. tak ti byla diagnostikována epilepsie. Hmm. Jak jsi na tom dneska? Už je to v pohodě? Už jsi jako absolutně, bez záchvatu, bez bez, záchatu, bez léku? Už je to 15 let. Uh, takhle, jako ten maraton. Uh, já, ne, já si nemyslím, jako, že se to na tom nějak jako podílelo. Já si myslím, že to, co se, proč mi ta epilepsie přišla do, do, do mého života, tak byl asi nějaká, jako, nějaký sled těch okolností, co tomu byl. Já jsem tehdy běhal tak nějak jenom v rámci kondiční přípravy motokrosu, že jsem jistě motocross. Uh, do toho jsem pracoval jako automechanik, ale já jsem pracoval v pneuservisu, takže to je to ještě potřeba rozdělit, protože práce v pneuservisu je nesmírně fyzicky náročná. A my jsme tehdy dělali uh, pneumatiky pro Mladou Boleslav, že jsme obouvali, mm -hmm. takže celý den byl vlastně jenom o tom, že jsem nazouval jako ne, set, několik set kol, jako, hmm. který jsme kompletovali a pak jsme je rovnou dávali do, do nákladňáku a jel se do Balení bude Takže celý den jsem jenom dělal to, že jsem na zubotu nafoukl a padly dvě rány a takhle furt do kola. A do toho jsem občas šel na, na servis, když byla sezóna, když se přezouvali zimní, letní, uh, tak samozřejmě ta pistole, takže všechno jasně jako nasvědčovalo tomu, že asi uh, nic ideálního pro ten mozek. Prostě vlastně hrozně stresu, hmm. hluku, do toho jsem jezdil motocross, ten je taky extrémně hlučný. Hmm. A tehdy ve 20, 21 letech jsem žil jako jako běžný takovýhle člověk, jako jsem tam nějaká party, uh, diskotéka. Já jsem takový jako byl, a možná i do dneška jsem, jako takový extremista, že jako do všeho jdu taky na 100%. Takže i tohle, co jsem dělal, jako hodně poctivě. A myslím si, že se to všechno sečetlo do toho samozřejmě ne tak kvalitní uh, životospráva, ne tak kvalitní spánek. Jo. No a pak to začalo nevinně, začalo to prostě ve spánku, když jsem se probudil na zemi, nevěděl jsem, co tam dělám. Pak se mi to stalo v práci, kdy jsem sebou sekl na zem a dostal jsem epileptický záchvat před několika set lidma. No a tam samozřejmě se to začalo řešit a dostal jsem se teda do, na homolku do Prahy sem a tam, tam vlastně jsem si to uvědomil. Tam, tam byl ten zlom ve mně, kdy já jsem si řekl, takhle teda ne, takhle to prostě jako nejde. Já přece jako něco ve mém těle je špatně, já to musím změnit. Takže tehdy jsem si řekl, začnu běhat. A samozřejmě jsem to zase pojal extremisticky, že jsem hned se postavil na start maratonu. Jo? Tehdy mi to jako spousta lidí rozmlouvalo, ale já jsem tak prostě jel tak nějak po svým. A, takže to ještě jako doznívalo. Proto jsem ještě nějakou pauzu musel mít. Ještě. A bylo to takový jako půlroční, čtvrtěroční období, kdy ještě to nějak jako doznívalo. Ale je, uh, ta nemoc mi vlastně jako hodně změnila jako víceméně ten život. Protože já jsem si jako od té doby řekl, že už se nechci nikdy z něčeho stresovat. Chci dělat to, co mě baví primárně a prostě tak nějak žít. No a samozřejmě já jsem si pak koupil tu knížku Běhání z Keniany, uh, ale neměl jsem ty peníze, neměl jsem tu možnost pracovat třeba v tom expertu nebo, uh, nebo jako to dělám už na sebe. Takže jsem furt musel nastoupit do toho zaměstnání. Ale už jsem si řekl, nebudu dělat v pneuservisu, budu dělat v autoservisu a vždycky jako odpracuju a odjedu na těch půl roku. Proto jsem tam vlastně mimochodem jel, jel vždycky tak na tak dlouho. Jo? Já jsem tam mohl jít na tři měsíce, ale já se netěšil jako do té práce autoservisáka. Jo? Takže jsem tam radši jako zůstal delší dobu. Sice jsem se vrátil úplně bez peněz, jo? protože samozřejmě si našetříš. Do dneška jsem vlastně vděčný svým rodičům, jo? protože kdybych měl ještě platit nájem, Jo, tak samozřejmě to nejde, že by si se jako, že jo. Teď 2021 se mi to teda povedlo, že jsem třeba na tři měsíce sehnal uh, nějakého vysokoškoláka, který za mě teda šel do toho nájmu, ale uh, bylo by to taky o to složitější. Takže rodičům jsem za to vděčný, že uh, vlastně tím, že jsem u nich bydlel, tak jsem do týkení mohl jet. No a tohle, když se všechno vlastně jako takhle spojilo, já jsem začal dělat to, co mě baví, vyřadil jsem tyhle ty hlučný, uh, a pak samozřejmě alkohol a tohle. Na rok mi vlastně vzali i řidičák, No a o, doktor samozřejmě mi řekl, budete brát léky do konce života. Prostě už tu epilepsi sobě máte a bylo by dobré tyhle léky brát. Oni mi to nějak vyselektovali, ale s tím nás jsem se taky nedokázal stotožnit. Prostě jsem si říkal, co to je, jako to nejde. Do toho jsem samozřejmě, jak jsem jezdil do té tak teď si beru léky na půl roku. Jo? Když jsem hmm. měl brát dva léky ráno a jeden večer. Hmm tak si to spočítej, že to je prostě mraky prášku a to jsem potom jako na, na tom letišti vypadal jak nějaký dealer, jo? <laughs> Takže uh, tam jsem nějak teprve s tím začal jako laborovat, že jsem to začal postupně vysazovat, jo? ty léky. Až jsem pak teda jako to vysadil úplně a jak jsem vlastně každý rok jezdil na kontrolní magnetickou rezonanci, tady vlastně k doktorovi, tak jsem mu to tehdy oznámil, že jako už ty léky neberu a on, dobře, ale podepíšete mi tady papír, že prostě, když vám přijdou dva záchvaty naraz, může být klidně po vás. Tohle mi řekl a já mu říkám, no tak já to teda podepíšu. A on potom, když jsem odcházel, tak mi řekl, já vás chápu. Jo, jakože, ale jediný co, stresujte se. Hmm. Takhle mi to prostě jako řekl. A já se tyhle z té rady se jako dneška i držím a prostě brát život s humorem a tak nějak žít pro to, hmm. že jsme tady. No. A kdy jsme měl poslední záchvat? V tom roce 2011. bylo asi 12 jako let. 12 let, no. A vlastně ty léky jsem bral o, tak nějak 2-3 roky. A nějaký omezení nemáš kvůli tomu. Ale jako mám, třeba chtěl bych darovat krev, ale kdykoliv jsem tam prostě přišel, že chci darovat krev, tak tam furt na tom lejstruje prostě, jestli jste měl někdy epilepsii a já tam prostě jako nechci lhát, že jo. A když jsi měl, tak nesmíš darovat nikdy už? Ne. Oni prostě se takhle brání. I když, i když je to prostě 12 let už, tak prostě se tím brání, že jako, takže to je jediný, jediná limitace, tehdy jsem jako nemohl třeba chodit do bazénu, uh, musel jsem jako běhat s doprovodem, ale to se všechno jako postupně vyselektovalo, protože jsem měl jako více a více aktivit, takže, uh, jak říkám, jako asi, asi, asi to tam ve mně furt je, oni mi vlastně nedokázali ani říct, z čeho přesně? Oni mi našli na mozku krvní sraženinu, ale jestli to tahle spouští, to neví. Oni prostě, já se, když jsem byl na té moloce, tak tam byla 24-hodinová monitorace EEG mm -hmm. a oni mi tam dělali jako různé vyšetření a čekali vlastně na ten záchvat. Takže dělali všechno pro to, abych ho dostal. Že nade mnou pustili třeba nějakou stroboskopickou lampu během spánku, jo, aby to jako vyvo vyvolali, aby našli to ohnisko. No, mm -hmm. Ale mě už se to tam vlastně jako N by se tam nestalo. Hm. Takže Dneška nevím. A i ten doktor říkal, že to jako tam může postihnout kohokoliv, více mi. Může to být jenom jedna etapa života, kdy prostě člověk fakt je hodně ve stresu, uh, trošku horší životospráva a může to prostě potkat každého. A paradoxně díky tomu já jsem poznal krásu běhání. No. Hmm. Ty máš uh, osobák v maratonu 223 z roku 2019, hmm. což je 4 roky. Už takhle dlouho? <laughs> a, jak to, že se, jak si vysvětlo, že, si, ten, že si od té doby uh, nedokázal tehnout ten osobák? Uh, 20 22 jsem na to měl, tam jako jsem přesvědčen, že v Etiopii jsem udělal jako asi nejlepší přípravu, tehdy ještě podroben jsem trénoval, takže tam jsem měl jako to na to, že v té Praze fakt jako poběžím top výkon. A přišel COVID. Ale přišel bohužel COVID a já jsem to vlastně jako neměl kde prodat, takže jediné, co jsem dokázal prodat, byla pětka pod 15, že jsem běžel 14.59.91, hmm. což prostě je úplně taky sci čas, který jsem si mimochodem vysnil a šel jsem si za ním a ona se to prostě podařilo. Takže aspoň něco jsem z toho hmm. jakoby po covidovým období něco vytěžil. Pak jsem vlastně měl svůj testovací půlmaraton, který jsme si udělali s přáteli uh, u nás tam v Třeboni. Tam jsem běžel nějakých na 8, ale víceméně úplně jako ladně, že jsem prostě byl fakt připravený na ten maraton. Jo? No, jenom že prostě žádný maraton nebyl, takže Tehdy si pamatuju ten rok 2019, já jsem byl jako fakt v top formě, jak co se týče životosprávy, návratu z Keny, bylo to měsíc po Keni, takže jako, jo, a pamatuju si ty pocity, jo, jaký jsem měl. A tehdy jsem se bavil s pár lidma oni říkali, hale, ty ten první maraton bývá vždycky ten rychlej, Já teda jako by nepočítám ten svůj první, co jsem běžel 2011, no, ale je pravdou, že jak taky jako nevíš, do čeho úplně jdeš, tak paradoxně můžeš zaběhnout jako dobrý výkon. No. Takže já jsem ho tehdy zaběhl, uh, vím, že jsem, myslím, že jsem byl čtvrtý v rámci mistrovství republiky, že Peťa Pechek uh, mě tam prostě krouhnul v Těšňovském tunelu a tam jsem tehdy se zlomil, a protože myslím, že na to ještě běžet nějakých 2,22, myslím, že Peťa to i doběh za 2,22, ale prostě ta Praha mě tam trošku, mi to tam nevyhovuje ten závěr, Uh, ale jako neříkám, že to není uh, nepřekonatelný. Mám to teď jako cíl, určitě ten svůj čas zdolat uh, právě na maratonu v Praze 2024, takže k tomu směřu veškerou svoji teď přípravu. A musím říct, že jako by 2019 byla moje životní sezona. jako bez debat, že tam já jsem prostě jako jel na té vlně a i jsem pokračoval v té Etiopii. A kdyby jako asi nebyl ten covid, možná, těžko říct, uh, ta forma, jako co jsem tam trénoval, protože my jsme ještě v Etiopii byli mimochodem ještě vejší, my jsme tam trénovali ve dvou osmi, jo? No, pardon, ve 3 tisících skoro dokonce, 2,8 dva dva je e, soluta, no a dolů jsme jezdili na den páče třeba do 2 tisíc, ale jako tamto prostředí tréninkový, mimochodem ještě, je, se tam trošku vrátíme, je mi přijde ještě lepší než v Kenii. Jo. Akorát ta nátura těch etiopanů je prostě bídná, mm -hmm. tam jako si nepokecáš. No. Takže kdyby se spojila nátura Kenyanů a prostředí v Etiopii, tak už máme maraton po dvě hodiny. <laughs> Ale jako fakt, já jsem z toho byl velmi překvapený. Jako, myslím, že z českých běžců tam byla, myslím, Kristýna Meky jenom v Etiopii, v té solutě přímo. Ale jako to místo prostě je fakt super, protože tam je náhorní plošina, kde prostě běháš po takových jako fairway, jako je v golfu, víš, takový ty měkký trávníky, mm. že potom se tam běhá úplně jako fakt třeba 3-4 mm, měkký podklad. Uh, pak tam můžeš běhat do kopců, do nějakých nějakým sobkám, jako jo, kde běhá vlastně mimochodem Kenny Sabekele, tam trénuje Entoto uh, 3100, takhle, takže tam vyběhneš. Na ty tempáče jdeš dolů, tam trénoval, vlastně Moufarach farach, tam jezdí, jo, pravidelně, takže jako ta lokalita, do toho ta strava, všechno to, a to jsme zase teď v mm, té Afriky. Mm, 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 uh, takže nevím, kde jsme tam jako skončili, uh, jo, u toho maratonu, u toho maratonu, uh, no, 2.23, já věřím tomu, mimochodem, já nevím, jestli jsi to, to zaregistroval, 2.23, spousta lidí mi říká, tento výkon už by si neměl nikdy překonat, protože je na vteřinu stejný jako ML Zátopek, uh, běžel v Helsinkách, 2.23.03. Takže já, jakoby, když se podíváš v historických tabulkách, tak já mám stejný čas jako jeho zátopech. Wow. <laughs> Což samozřejmě uh, nechci jako nějak to, Emil byl úplně jinde, uh, samozřejmě dříč neskutečný a kdyby trénoval v dnešní dobách, tak... S těma ta, botama s, s těma botama přesně tak, jako, takže on byl, nehledě na to, že to měl vlastně jako třetí disciplínu že jo? Uh, takže to neříkám, ale je to takový zajímavý, je to hezký, že no. mi prostě, to u srdce, že jsem prostě na, na vteřinu stejně Takže vlastně, když ten osobák netrhneš, tak si můžeš aspoň, máš takovou útěchu.. Ano, ano, ano. Uh, ty ty uh, máš ten tým David, uh -huh. uh, což je běžecký tým, který se schází prostě na nějaké uh -huh. jako, běhy, uh, Pořádáš kempy uh -huh. běžecký. Přednášíš, uh, přednášíš uh, trenérům budoucím kondičního mm -hmm. běhu. Všechno, co děláš, tak se točí nějakým způsobem kolem běhání. Mm -hmm. Co ti to dává? Co, já, co ti dává to běhání? Já uh, jsem si něčím prošel uh, za těch 12 let, co běhám. Udělal jsem spousta jako, běžeckých chyb, uh, ze kterých jsem se vždycky nějakým způsobem jako, poučil a zase jsem se posunul dál. A já vlastně jako by ty všechny chyby jsem si tak nějak jako naskromážil a teď se snažím těm běžcům to předávat, aby ty chyby jako nedělali, zejména ty začínající. Proto mě to baví i tahle práce. Jo? Ale tak nějak jako ten běh mě tak jako oslovil, že jsem se v něm tak našel, že cítím jako vnitřně, i když pro spoustu třeba výkonnostních běžců, zejména těch profi atletů, naše skupina může být směšná trošku, jo? Prostě, že se ještě na team David, jo, ale tak nějak to nezešlo jenom ze mě, jo? to zešlo jako z lidí kolem mě který chtěli nějakým způsobem reprezentovat mé jméno a šířit tu myšlenku dál, takže uh, proto to vlastně i vzniklo. Už nejsme, jenom, už nejsme jenom jako obyčejný klub, jsme atletický oddíl, jsme i spolek, takže jako můžeme běhat i mistrovské závody. Uh, to je super. A hlavně tam jakoby já se angažuju v tom, že tam vidím, že směřujeme nějak ty lidi, jo? nebo ne směřujeme to jsem řekl trošku to, ale že jako je propojujeme a spousta se tam jakoby u nás budějících to semkne, že lidi spolu chodí na dlouhé běhy. Dřív třeba to pro ně bylo nepředstavitelné, že by si šli s někým zaběhat, že se spousta lidí se totiž stydí jako běhat jo? takhle s někým. Takže jako tam u nás v cítím, že jako se navodilo mnoho přátelství, nehledě na to, že pár lidí i vztahy, jo? že jako někteří spolu už chodí i jo. Já vlastně mimochodem, moje manželka, jsme se taky poznali na základě mého běžeckého tréninku. Takže tak nějak cítím, že jsem na správné cestě a snažím se jako těm běžcům právě dávat to své know-how. A zatím cítím, že to přináší ovoce. No. David, váš. Hmm. já ti moc děkuji, že jsi dorazil až Budějovic. Ať se daří. Děkuji moc za pozvání a ať to běhá. Mějte se fajn.